My jsme se na to připravovali, hlavně jsme chtěli hned ze začátku rozhodnout, proto jsme hráli útočný fotbal. Povedlo se nám to, měli jsme spoustu šancí první půli, vedli jsme 2-0 a druhou jsme polevili. Zbytečně soupeři jsme nabídli dvě obrovské šance, jednu na začátku a jednu na konci a jsem rád, že jsme to dohráli do úspěšného postupu do třetího předkola. Jsme pořád ve hře, těšíme se na našeho soupeře. Tak my máme velký výkyvy. První půli jsme hráli opravdu dobře, kontrolovali jsme hru, měli jsme tam hodně příležitostí. Chtěli jsme rozhodnout to utkání, to se nám povedlo. Jestli se to blížilo ideálu, tak neblížilo, protože ty výkyvy byly veliký a jsou pořád. My jsme pořád, mi připadá, na začátku, takže co vštěpujeme do hráčů, tak když mají plnou koncentraci, tak to vydrží dělat. Když nám poleví koncentrace, tak to, co trénujeme, tak nám nedělají. Děkuji. Tak naše všechny šance v podstatě byly z nějaké kombinace, takže snažíme se, aby jsme dali míč na zem a dostali ho co nejrychleji z branky. Já myslím, že se nám to zatím daří, že dáváme góly. Minule jsme teda venku dostali dva, takže to bychom chtěli eliminovat. Dneska obrana hrála zodpovědně, byla důrazná, nevypadalo to složitě, ale jejich útočníci a křídla s balonem Mumie a Šo v naší lize by patřil určitě mezi lepší útočníky. Pevně doufal, že postoupíme, abych pravdu řekl, tohleto utkání. Ale sebevědomí zvedáme každým utkáním, který hrajeme dobře. Jsme rádi za to a musíme si toho vážit, aby jsme, protože vždycky se, když se vrátíte k tomu horšímu, tak vždycky to jde těžko nahoru. Takže my chceme, aby jsme se pořád zlepšovali a k tomu patří i nějaká pohoda při tréninku a ta náročnost je obrovská. Hráči to líp snášejí, když vyhrávají.